Vítáme vás v softwaru Rossmann Photoshop. Ukážeme si, jak je snadné pomocí našeho softwaru objednat fotografie. Klikneme vlevo nahoře na položku Fotografie. Máme zde možnost výběru fotografií zpracovaných v kvalitě Premium nebo kvalitě Standard. Upozorňujeme, že objednávku je možné zpracovat pouze v jedné kvalitě. Zároveň nelze kombinovat mat a lesk a také není možné v jedné objednávce kombinovat formát 2:3 a 3:4. V naší ukázce si vybereme kvalitu fotopapíru Premium a klikneme na Nyní objednat. V dalším kroku vybereme šíři, povrch a formát fotografií, klasický 2:3 nebo digitální 3:4. My zvolíme například šíři 10 v klasickém formátu. Poté vybereme povrch fotografií, mat nebo lesk a formát a klikneme na Další. Pro výběr obrázků použijeme v levé části obrazovky jeden z našich adresářů. Klikneme na požadovanou složku, která se načte do pravé horní strany obrazovky. Nyní vybereme ze zobrazených snímků obrázky, které si přejeme objednat. Označením jednotlivých snímků nebo kliknutím na tlačítko Vybrat vše vybereme požadované snímky a podržením levého tlačítka je stáhneme do spodní obrazovky. Stáhneme tak celou složku nebo jednotlivý obrázek. Dobrou kvalitu snímku ukazuje zelené políčko v pravém rohu obrázku. Jestliže je kvalita obrázku špatná, barva políčka je červená. Nevhodná kvalita obrázků pro objednávku je označena značkou Stop. Snímky určené k objednání můžeme nyní upravovat. Snímek otevřeme dvojklikem a v horním menu vybereme požadovanou úpravu, ve které je možné nastavit ořez obrázku přes Vybrat výřez, upravit jas a kontrast, odstranit červené oči přes Korekce červených očí. Rovněž zde máme řadu filtrů a efektů. Použijeme-li nějakou úpravu, musíme tyto změny vždy potvrdit tlačítkem Uložit. Po dokončení a potvrzení úprav můžeme pokračovat v objednávce. Chceme-li objednat různý počet snímků, musíme kliknout dole na obrazovce na kolonku Vložte každou fotografii jako samostatnou položku do nákupního košíku a až poté stiskneme tlačítko Dokončit. Naše obrázky jsou nyní v nákupním košíku, kde můžeme měnit požadované množství u jednotlivých fotografií. Přes menu Aktuální prodejna, tlačítko Změnit, zvolíme požadovanou prodejnu, kterou vybereme dvojklikem a potvrdíme tlačítkem OK. V případě, že objednáváme poprvé, klikneme na Nastavení a na Uživatel. Vyplníme kontaktní údaje a vlevo dole potvrdíme OK. Pro dokončení objednávky rozklikneme vlevo nahoře malou šipku vpravo u Nyní uložit a stiskneme Objednat online. Nyní bude objednávka odeslána do laboratoře ke zpracování. Po odeslání se na obrazovce objeví potvrzení s číslem zakázky a následně obdržíte potvrzení e-mailem na vámi uvedenou e-mailovou adresu. V potvrzovacím e-mailu je možné do 3 hodin po odeslání zakázky provést její storno. Pozdějším požadavkům o storno zakázky, dodatečné zadání promokódu či její doplnění o další snímky nelze vyhovět.